Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se tady podíváme na nový prémiový stroj a přišlo konečně polský pozvižení v podobě týhletý osmičkový heviny 50 něco, prostě ještě to neumím pořádně vyslovit a je to nějaký prostě prototyp. Hodně se mluví o tom, že je to prostě další Defender a že byste si ho všichni měli prostě koupit, pořídit a prostě je to úžasný bavendo. Tak já vám takhle ukážu, máme tady krásný matchmaking a než se do toho úplně pustíme, tak se podíváme na to, jak to vypadá s pancířem. Tak pancíř, když jsem tak jako na to rychle mrkal, tak vidíte, že ta vana do 200, OK, 190, nějaký úhelníčko, tady to mě hodně zajímalo, protože jestli vás tam někdo bude brát. OK, jasně, desítkový dělá, nemají problém, respektive nějaký devítkový, co vedle dělá? Nějakých 280, 300, 400, jo, tak tam jo, tady byste mohli, uvidíme, jakou to bude mít samozřejmě depresi. A kopule, když budete mít z prdele kliku, tak si myslím, že to půjde určitě. Takhle jako pro tu rychlost si myslím, že ideálka. Plánuju, že ten stroj vyzkouším, že ho někde splaším a že si ho prostě společně zahrajeme na streamu. Tak, no ale teď se jdeme teda mrknout společně na tuhle tu bitvu. Takže jsme v uvozovkách jakože na topu, protože jsme samozřejmě heavyna a máme proti sobě taky toho 50 TP prototyp. Ono se to nějak jmenuje celým jménem. Já jsem to někde viděl, člok, blok, nevím, každopádně, když tak mi to můžete napsat do komentáře, jdem se podívat, co to má teda za dělo. Takže, dělo to máme 122 mm, což je super, průbojnost 218 mm je, myslím, že velice, velice dostačující, ale je super, že to má 102 váců, to je fakt jako pecka, má to APC a 245 pene, jakože cože? Dobrý, takže má to 440 poškození, to chápu, ale jako 218 na APčku je dobrý, je v pohodě, ale 245 na APCerku? Dobře, potřebujeme nějaký balans, tudíž v desítkách si myslím, že se můžete úplně jako zakopat, jako s promutím opravdu hrát z 245 pene není úplně to, co prostě chcete, to není žádná hitparáda. Čas přebíjení, to jsem se mohl podívat samozřejmě na Tanks GG, ale bohužel tady vypadá to samozřejmě, že nemá úplně dostatečně skvělou posádku, protože ten čas přebíjení, na to, že teda nevidíme čas přebíjení, jak myslíte, že to je docela, docela dlouho. Když se tak jako jenom, když to takhle jako odzoomuju s prominutím, tak to vypadá, že deprese je relativně slušná, viděli jste, jak tam, tak já tam dal za 405, samozřejmě teďka to hraju trošku na K11, ale tak se na mě nezlobte. Jenom tak, aby jsme se na to tak jako rychle mrkli, hlavně na tu depresi, tam mě jako hodně zajímá. Samozřejmě mohl bych se tady přičíst nějaký čísilka, že má to milion bambilion, ale když se jako na to podíváte, tak já si myslím, že velice slušný, podívej se na to, jo jo, a přes ten bůček je tam dobrý sklopení, podívej se, jo jo, tohle to chceš, super. Já si myslím, že na tu depresi je to maximálka a ideálka, takže úplně super. Samozřejmě nebudete jako Emil a tak dále, ale myslím, že furt velice, velice slušný. Uvidíme, má to trošku pásy jako má Churchill a tyhle ty britský stroje, že mají jako víc vepředu, třeba i EVčko, nebo ten premiák, víte koho myslím, to EVčko, premiový. Má taky vepředu pásy a když někam najíždíte jako šikovně, tak vám budou dávat jenom track bez damage, což si myslím, že je taky docela slušný. Tak, tady pro ghetto, který snad stihneme za takovou bubales. Krásná práce, takže 4-3, náš tým vede, máme 3400 damage necelý, výborně. Vidíme, že teda jako hodně AP cirkujeme, na to, že jsme jako pouze v osmičkový bitvě, jo. Samozřejmě pak už to může být čistě jenom tím dotyčným hráčem, že si nemusí vydělávat, může to markovat hned od začátku, může to brát jako zábavu, jo, do té hlavy já prostě nevidím, kdo to jak chce hrát. Tak, tady jsme stihli ještě teda oddělat to ISO, dostali jsme tady zbůčku od VZ, dobrý den. Tak vidíme, že mají docela dost TDček, ještě nějaký ty heavinky, mají teda i taky tou 50 TP prototyp. Ty 50ky to jsou tam jako neskutečný. Takže 4200 damage, samozřejmě co můžeme prostě dělat, je teoreticky se vrátit, protože vidíme, že na té mapě je to taky, že oni vyhráli teda město. A vypadá to, že to hlavně T28, která tam pušuje, tak
krásně, ještě s trečíkem 437, velice slušný, nedokážu říct, jakou tady má posádku, když tak ten dotyčný by mi mohl napsat, jaká posádka tady byla, ale řekl bych, že na to, jaká je to posádka, tak to relativně slušně doměřuje, ta přesnost je taky zajímavá, ale zase, já se budu opakovat u každého nového stroje. Já jsem fakt jako zvědavej, protože pokud se mi podaří tenhle ten stroj od někoho sehnat, respektive mám už samozřejmě člověka, který by mi ten stroj propůjčil, ale zase chci to mít o něco čistější, aby mě třeba jako nemohl nikdo, hele, ty jsi prostě tamhle seš na cizím účtu a tak dále. Takže jsem kontaktoval VGčko a budeme se těšit na to, co nám prozradej. 5100 damage skoro, krásná práce, že tam hafo tanků, který prostě můžeme dát, i sumka, která by nás mohla samozřejmě penetrovat úplně jako easy. Čekaj, koukneme si, měl tady nějakou díru, tak nevím, jestli tohle to byla penetration, anebo ne. Každopádně tohle to by nemělo být penetrace. Tak, teď se tam objevila samozřejmě ta Isuna, já jsem omlám, že jsem měl, samozřejmě byl jsem jinak zaneprázdněn, koukal jsem na díru v děle, v mantinelu. Tak teď jsme se zkoušeli, jako jestli náhodou nestihneme rychle dobít a ještě trefit tu Isunku. Tak někde tam bude ještě RHMko, který samozřejmě tady vyjedeme a ta Isuna nás spotne. Tak relativně tam, kde je naposledy spotný to RHMko, když se tady podíváte, tak odsaď nás můžou úplně v klidu farmařit a my vůbec nebudeme vědět, jakože která by je. Teda budeme, samozřejmě, až nám tam bude lítět 5 kilča sem a tam. Tak, 5500 damage, tady zkusíme do nějakého sidescrapu, jestli náhodou něco nespotneme a spotli jsme tam na schránou 110. No, tak zatím mi to přijde takový, jakože... Hele, jsem fakt jako zvědavej. Něco jiného, když na to koukáte vždycky na replay a zrovna se třeba ta bitva povede, jo, samozřejmě další, nezapomeňte mi napsat, že bitvy samozřejmě bohovně, že ten kanál prostě upadá, co se týká diváckých replayů. Ano, nebudou tady pořád epic bitvy a tenhle ten kanál je založen opravdu pro hráče, ne úplně topový, samozřejmě, když mi přijde nějaký topový, to já se mnohem rád, moc rád podívám, přiučím se a vám ho ukážu, vy se na tom taky můžete přiučit, ale primárně, i když to může být rajče sebe menší a povede se mu prostě jednou za x tisíc bitev nějaká pravotlačítková bitva, tak si myslím, že furt je dobrý a myslím, že takovému člověku udělám radost, když ji ukážu a zase ti můžu ukázat i tak, že až vás bude takovýhle reče probíjet, tak budete vědět proč pravý tlačítko myši, jo? Takže jde jenom o tohle a berte to furt jako sportovně a se zábavou. Tak tady VZ to velice, velice slušný stroj. Byl to velice slušný stroj. Ještě tady máme někde tu Isunku, která naštěstí nás kámoš zachránila, už je tam jenom 28, tu nevím, jestli si jineme, protože naši dva kamarádi kepují, dokonce myslím, že tam kepuje i náš kamarád v četě, tak doufám, že mu na TSku říkáme, vypadni z toho kepu, já si chci dát ještě o ránu navíc. Tohle to bych samozřejmě říkal já, jo, to bych samozřejmě říkal já, že chci tu ránu navíc. Takže jsou tam stále dva, já věřím, že samozřejmě on vyjede a dá nám ten čas pro tu T28, aby jsme ji mohli hitnout. Ta rychlost, když se na to jako koukneme, kolem 30 km v hodině, jo, hele, jsme furt heavyna, tak vidíme, že už asi to proje toho dodělá, ne, nakonec jsme to tak ukepovali, já to takhle zastavím a tak, hele, vzhledově ten stroj je zvláštní, je to, jako docela se mi líbí, vzhledově se mi docela líbí, ta rychlost si myslím, že je relativně taky v pohodě, ten pancíř, co jsme mohli koukat na Tank GG, tak asi nevím. A někde jsem prostě slyšel, že prostě polský stroj bude další Defender, ale hele, viděli jste sami, i když střílel proti tomu Defenderu, tam už myslel, že mi normálně APčko, OK, Defender tam byl takhle, střílili jsme pod tím, ale víme, jak to funguje. Takže počítejte, že v nejbližších dnech, věřím, že do konce týdne, prostě bude stream s tímhletím strojem a že ho prostě protáhneme a zkusíme s ním zahrát bitvy a říct si, co a jak. Tak, a jdeme se podívat teďka na ty výsledky. Takže Emečko, to prostě to je jednoznačný, nevím, jak se to přesně čte, tak mi když tak prosím napište, jak se to čte, nebo spíš jak se to spíš vyslovuje, takže za to vám určitě budu vděčen, 6500 damage je moc krásná gamesa, samozřejmě většinou z toho prostě bylo AP cirkem, tam mě to teda jako hodně zamrzelo, protože bych typoval prostě, že když už jste heavyna, jako nametko, bych teda řekl, hele, OK, je to málo, ale dobře, seš metko, prostě chceš, dostáváš se do bůčku, furt mluvíme o tom, dostávat se do bůčku, schovávat se před Artinou, ale prostě
u Heaviny chceš mít penetraci, ty vole. Pardon, ale chceš mít penetraci. 245 je hrozně málo. 6500 damage, jak už jsem teda říkal. Pak tady byl nějaký RHMko. U nich teda ta T28, která se dostala teda challenge z její base do naší base. Pecka. Za to velký plusáka. Velkýho plusáka. Tady vidíme to chování, teda jak jsme stříleli. Ještě jsme měli teda 75 do plusu, i když jsme stříleli ty APCRka. Hele, OK, vzhledově se mi docela líbí, uvidíme, jak na tom bude hratelně, docela se těším, asi s ním zahraju, určitě ho vyzkouším, určitě si k tomu řekneme nějaké věci, no a to je za mě asi všechno. Napište mi do komentáře, jestli už jste si ho koupili, co na něj říkáte, co vás na tom štve, už co jste jako pochytili, že vás na tom štve, jaký moduly odchází jako první, já si jako připravím, jestli jsou to většinou lidi nebo moduly, jo, takže všechno mi napište do komentářů, já se tomu rád přečtu v práci, ať mám co dělat. OK, tímto se s váma loučím a budu se těšit u nějakého dalšího replaye. Čus!